hokejové mistrovství světa v Ostravě. Turnaj, který se už teď definitivně zapsal do sportovní historie. Nabízíme vám další porci informací a atmosféry, která by se tady v Ostravan aréně dala skutečně krájet. Začíná další Fan TV reví. Parahokejové mistrovství světa hlásí věc, kterou nečekal a nepředpokládal vůbec nikdo. Už v pátek kolem 2 hodin odpoledne bylo jasno. Semifinálové zápasy jsou vyprodány a stejný osud zřejmě čeká i sobotní boje o medaile. Splnil se tak sen nejen nás jako organizátorů, ale všech hráčů, protože my víme už teď, že i třeba Američané, Japonci nám říkali, že něco takového ještě nezažili a Ostrava to dokázala. Ostrava dokázala vyprodat arénu na sport pro handicapované a toto vnímá opravdu celý svět. Na turnaji tak kvůli hladkému průběhu přestal platit režim volného vstupného. Zůstává pouze pro školy, které se zapojily do programu Paralympijské školní dny. Samozřejmě i držitele průkazu ZTP a děti do 140 cm a také seniori mají vstupné stále zdarma. Na tom se nic nemění, jsme na to nachystáni a vlastně u vchodu dostanou lidé veškeré informace. Kvůli obrovskému zájmu lidí museli organizátoři turnaje přizpůsobit i všechna bezpečnostní opatření. V pohotovosti máme nejen službu security, ale vlastně úzce spolupracujeme také s policisty a hasiči, protože opravdu takový zájem nikdo nečekal, ale operativně zasedly krizové štáby v podstatě, že to tak řeknu, a oslovili jsme policii, která nám vlastně pomáhá korigovat tu situaci i v okolí, nejen uvnitř Ostravar arény, ale samozřejmě i v ulicích. Ostravar aréna se divákům otevře hodinu před prvním utkáním, tedy ve 12 hodin. Než začne zápas, můžete zamířit do oblíbené fanzóny. Předpokládáme, že opravdu ta kapacita 8600 fanoušků na Ostravar aréně bude kompletně obsazena. Tudíž, abyste si zajistili místa a nějaký hladký vstup do haly, je nejlepší přijít hned na tu 12. hodinu. Jeli jsme až s vašimi, takže jsme se ráno přistali. Klobouk dolů, protože jak jsme zkoušeli na těch sáních, tak to je krásný, jo. Při zápase, když jsme tady byli poprvé, tak jsme tady byli na Česko, tak to bylo super fandění. A dneska se tady víc soustředíme s malýma, tady nedá pokoj, takže spíš se tady chodíme hrát. Ne, je to super, je to obdivuhodné na to, co normální hokejista odmaká na nohách, tak oni to musí odmakat v rukou. Super! Doufám, že to dotáhnou. Mohli by. Čtyři paralympijská zlata, tři zlaté medaile z mistrovství světa. Výsledky zámořského týmu dávají jasně najevo, že USA patří mezi světovou parahokejovou elitu a na ledě mezi obávané soupeře. Byl to právě americký celek, který v roce 2009 v Ostravě vybojoval zlato a jeho hokejisté si Česko neskutečně užili. Historie národního parahokejového týmu sahá do roku 1998. USA vyniká tvrdým, silovým a zároveň technickým hokejem. Teď pro vás máme další silný parahokejový příběh. Podělil se o něj zkušený útočník Zdeněk Krupička, kterého parahokejoví fanoušci nejen tady v Ostravan aréně moc dobře znají. Tak já jsem se vlastně takhle narodil s rozštěpem páteře a vlastně takže to postižení mám od narození a vlastně sportu od nějakých 6 let díky tomu a takhle nějak s tím bojuju. Parahokej přišel v roce 2002, kdy vlastně já jsem nejdřív s kamarádem na jedličkovém ústavu hrál floorball. A jsme fanoušci hokeje a vždycky jsme nějak takhle jako blbli na chodbách a než vlastně jsme přišli na to, že nějaký sledge hokej, vlastně teďka parahokej, tak jsem byl vlastně na exhibici v Praze, kde jsem si to vyzkoušel a hned jsem si zkusil hrát vlastně a vlastně od té doby jsem hrál za Draky Kolín a až doteď vlastně pak Sparta a až do reprezentace. Přece jenom kluci právě těm, co chybí třeba jenom noha, nebo přišli o obě nohy, tak furt mají lepší stabilitu těla, než já vlastně musím se trošku víc prát s tím tělem,
že třeba chodím do posilovny kvůli zádům a vůbec, abych udržoval tu kondici. A vzhledem k tomu, že můžu také stíhat těmhle klukům, tak mě to samozřejmě moc těší. A když se povede i třeba gól nebo nějaký dobrý hit, a můžu vlastně tím pomoct, takže naprosto úžasný. No tak určitě bych chtěl vzkázat handicapovaným, ať hlavně sportují, a protože je to nejlepší styl do života a vlastně co jiného dělat. Dostanete se mezi lidi, procestujete svět a je to úplně úžasný, než sedět doma v počítači. Parahokejisté s javorovým listem na dresech patří k lídrům světové parahokejové scény. Tým, který je složen ze zkušených veteránů i mladých nadějí, se pravidelně objevuje na předních příčkách světových turnajů. Kanadský celek má ve sbírce už 5 medailí z paralympiád, z toho jednu zlatou z roku 2006 na paralympiádě v italském Turíně. K tomu navíc i 4 zlaté medaile z IPC mistrovství světa z let 2000, 2008, 2013 a 2017. Nedílná součást parahokejového šampionátu, to je tato kostka uprostřed Ostravan arény. Komunikují s ní fanoušci, ale sledují i samotní hráči. My jsme pro vás zjistili, jak tato multimediální věc funguje a zveme vás přímo do režie. Můžeme vyrazit. Na žádném jiném stadionu v Česku nemají hezčí a promakanější kostku a její program než právě v Ostravan aréně. Alespoň to tvrdí všichni, kdo se na jím chodu během zápasů parahokejového mistrovství světa podílejí. Teď se nacházíme vlastně v režii té kostky. Tady v samotné režii je 10 lidí a dalších 10 lidí se pohybuje vlastně v samotné hale, ať už moderátor, DJ, kameramani. No a tohle to celé tvoří jakýsi jeden tým nějakých 20 lidí, kteří se starají o to, aby ta kostka v pravou chvíli na ní bylo ten pravý obsah. A je tady režisér, který nějakým způsobem určuje, v který okamžik se co na té kostce objeví. Dopředu informuje DJe, aby věděl, že tam má pustit skladbu, která odpovídá tomu, co se na té kostce potom bude dít. Dopředu informuje moderátora, aby věděl, co vlastně na té kostce se bude pouštět, aby to patřičně okomentoval, a tady to musí vytvořit v pravý okamžik ten pravý obsah. Vysílačky, interkom a monitory. Před i během zápasu v režii musí být naprostý klid a soustředěnost. Parahokej je rychlý sport, ať se to možná nezdá, ale tady vlastně je třeba v té režii reagovat na ten okamžik, který na tom ledě nastal, a během pár vteřin vlastně vymyslet, aby ten divák prostě se bavil, ale aby se taky dozvěděl, co se má dozvědět, a jsme pyšní vlastně, že televize Polar je u toho a může tady tu zábavu vlastně na tu kostku dělat. Ta kostka slouží jednak k tomu, aby se diváci orientovali jak v tom zápase výsledkově, tak taky, aby se bavili. Takže je to celkem náramně dynamická záležitost. Fanoušci v hale se kromě zábavy také něco dozví. Na kostce pravidelně běží kvízová videa nebo představování týmů. Snažíme se, aby s tou kostkou ti lidi jako souzněli a reagovali na ní. Jako příklad můžu vést Kiss Me, nebo Líbačka, jak tomu tady říkáme, což vlastně na kostce pustíme srdíčko a hledáme páry, milenecké, manželské, jakékoliv, které zabíráme vlastně, a v tu chvíli si mají dát polibek. Jen pro zajímavost, díky kostce proběhla už i jedna úspěšná žádost o ruku přímo během zápasu hokejové extraligy. Další vydání FanTV reví z parahokejového šampionátu je u konce. Zbývá už jen sobotní vyvrcholení celého turnaje. Budeme u něj a v sobotu večer vám nabídneme další porci atmosféry tohoto skvělého šampionátu.